Dámy a pánové, vítejte u mého nového videa. Dneska se podíváme na další prémiový tank, tentokrát to bude Panther. A to ne ledajaký bretaňský Panther. Máme napsané Bretaň, asi nějaký ukořistěný Němcům. Asi se na to se můžeme podívat. V roce 1944 po vyledění spojencům v Normandii byla některá vozidla zajata francouzskými ozbrojenými silami a využita v boji proti Němcům. Tak to je jeden z obsazených německých tanků. Proto tady máme Bretaň a dokonce nám tady nejde ani měnit vzhled u tohoto tanku. Možná jste ho právě dostali v rámci Tank Rewards v předchozím roce. Pojďme si ho porovnat s nějakými dalšími Panthery. Tady dám naslal porovnání. A tady jsem naslal připravil pár tanků. Panzer 4 to samozřejmě není Panther, ale tady to všechno ostatní nějakým způsobem Panthery už jsou. Na 6. nebo 7. úrovni. Pudol, tak to je zase pro změnu zjatý polský Panther. Bretaň Panther, to je zjatý francouzský Panther. Tady máme klasický sedmičkový Panther. Tady máme prototyp Panthera od firmy Daimler-Benz, tuším. Tady nedostal přednost před prototypem od firmy MAN. Což je to VK3002M. To je de facto ten stejný Panther, jako máme tady ten bretaňský Panther. Nebo Pudol. Se podíváme, je to to samý, akorát ten bretaňský má tu kamufláž, kterou nezmíníte. Pak je tady, jsem strčil ještě Panther lomeno M10, což je sedmičkový prémiový tank, který kombinuje, teďka nevím, jestli věž z Panthera a podvozek od M10 nebo naopak. Ale když se na to dívám, tak asi naopak. Ale zbraň by měl mít aspoň stejnou. Takže se podíváme, palebná síla, vidíme, poškození je stejné po celé ty ploše. Průbojnost má nejlepší sedmičkový tank, ten klasický stromový Panther, aby nebyl tak špatný, přece jenom 150 penetrace, že má takové prdítko. Dále nabíjení dělá, samozřejmě nejlepší mají ty sedmičky dvě, které tady máme, ta prémiová M10 Panther je ta klasická stromová. Na všechny ostatní nabíjí naprosto stejně, včetně Panzera 4 se stejným dělem, šestkový Schmaltrum. Nabíjení dělá 4.03, no to jsme už řešili, to je to stejný. Rychlost nastavení odměru, tak tady všude 31,29, tady se to pomalu otáčí jak noha. M10 už se otáčí trochu rychleji a ten Daimler-Benz, který nešel do výroby, tak to musí být teda rychlost, jak řešit to. Mám tam to poslední věž, jo. Mám tam tu druhou věž, takže je to fakt rychlost, očividně. Odměr dělá sklopení, jak vidíme klasické ty dva prémiové šestky, tak nezvednou tolik nahoru, ostatní mají většinou 20 nahoru, minus 8 dolů. Čas zaměření je stejný, tady po celý ploše s tímto dělem, ale rozstyl, tak tady už je první věc, ne trochu jdeme pryč. Prémiový Schmalturm má zaostření krásné 0,31. Stejně jako naše prémiové sedmičky, ostatní mají 0,34. Což není až tak dobrý. Odolnost. Na výdrž samozřejmě vedou naše dvě sedmičky, které mají zhodně 1300 života. Náš Bretaň má 940, stejně jako další dva klasičtí Panthery, tedy polský i ten klasický německý 3002M. Odolnost. Tady je něco, kde se nám trochu liší data. Protože třeba polský Pudol má 85-50-40, my máme 80-40-40 mm pancíře, klasický má 85-40-40. A Pudol s Pantherem mají na korbě zhodně, s tím sedmičkovým hodně 85-50-40, stejně jako i Panther lomeno M10. Takže je to nějaká pozdější varianta Panthera. Pancíř věže, tak tady o tom vyhrává ten stromový sedmičkový. Ostatní tanky mají naprosto zhodně 140-45. Jo, protože ten Panther bude používat už tu Schmalturm věž, kterou používá i Panzer 4. Takže odolnost já si schováme, dále hmotnost a nosnost. Já vidíme, hmotnost je obrovská přes 45 tun, to je tady všude. Jediný rozdíl Panzer 4S, ale tak to není Panther. Wow. Měrný výkon, tady tím pádem máme kolem 15 koní na tunu, až na tu teda šeskovou,
na toho šeskvě pantera stromovýho. Maximální rychlost souvání. No, zase vyhrává ten Daimler-Benz, ten nešel do výroby. Rychlost otáčení korby, všechno 31, tady 33. Trochu to vyhrává tady ten Panther M10, ten americký. Ten nakombinovali teda dva různé tanky. Kamufláž, jak jde vidět, je téměř neexistující mezi normálními Panthery. 9, případně 8,78, tady vidíme u Bretaně. Vlastně ten Bretagne Panther má nejhorší kamufláž, ale to bude možná tím, že nasval mu to zkusím zase vrátit, stejně tomu Polákovi. Protože u nich si tuším nemůžete měnit tu kamufláž. Zase to je minimalizuju, dostanu se na maskování. No, ale stejně, 9 je to téměř neexistující. Bez posádky s maskováním bych to asi nejal moc na vzdálenost. Jedoucí vozidlo, tak je 9 z kamufláží. Dohled 370 je všude. Jedinou výhodu má tady ten stromový Panther a nevýhodu jedinou má ten prémiový sedmičkový Panther lomeno M10. Rádio naprosto stejný po celý ploše. Tak to by mohlo být srovnání těch Pantherů. Co jsem tady nasadil, aktuálně vylepšený otočný mechanismus, hydraulický nabiják druhé třídy a skládanou optiku. Nemám tady žádnou prémiovou munici a posádku jsem tady hodil 4 své dámy ze svého tanku AMX-30 a už tady mám i 100% redistu z Bretagne Panthera, se kterého jsem použil i do M4, tuším. Jo, M4 A1, protože ten používá také radistu. Tak jo, tak to je Bretagne Panther a jdeme si zkusit první bitvu. Jak jde vidět, zatím mi tady to nesvítí statistiky, takže jsem s tímto tankem vůbec nehrál a bude to moje první bitva celkem. Tak tady máme první bitvu s tímto Bretagne Pantherem, za tím francouzským, jedním z prvních teda modelů Panthera. A jsme na mapě letiště. Proti nám jsou většinou páté úrovně tanků, takže to by snad mohla být výhra, nebo mohli bychom udělat něco většího. Co nás nemusí moc těšit, je, jsou tady tři artilérie, ale jsou to jenom pětky naštěstí, i když dobře. Ty francouzské, tak ty jsou nejhorší v tom, ty pětkové LFH-18B2, protože mají statistiky, teda mají vlastnosti ještě, ale první ráno, mají vlastnosti ještě původních artilérií předtím, než byly zhoršeny. Jenom si ti grill krásně, tak si do ní střelíme. Ještě jednou, ne, už se nedokážu ani trefit. Ale stále si vidíš, člověče, tady máš pás. Chci sundat tu artinu, artina sundána, výborně. Teď co jsem chtěl udělat, to jsem udělal. Teďka jsem dal jim kritický zásah, nevadí. Protože to nebyl rovnou pás. Dostal jsem nějaké další body. Pás, tady máš pás. Rychle opravit munici. Aha, ze zdola nás docela objeli. Takže tady by mohli potom střílet na středu. Panther 4 Hydro je tady hodně. Ve předu kolem něho to moc neobjedu. Co tady můžu udělat? Není tady nějaký lehký tank? Za tímto křovím se často schovávají nějaké tanky, které potom dělají neplechu. Ale vyhráváme 4-2, aspoň nějaké dobré. KV-222, to je tuším premiá, že? Svítíme. Jsem chtěl dát ten pás aspoň. Se by mělo, ale už máme půlku života pryč. Teda na to, že je to pětka, tak to dává teda fest rány. To bych chtěl dát premium munice možná na tu KV-220. To je nějaký club sealer, jak se říká. Nějaký hodně dobrý tank na pátém týru. Nebo minimálně ten pancíř předá. Nevím, co to má, pokud já nemám teda. Podobnost 150, dobře. Na premiové munici bych měl 194, kdybych jim měl. A jako má probojnost výbušné 38. Dobře. Za chvilku budu mít opravený motor, snad bych mohl teďka. Dobrý. Má sundaný pás. A můžeme takhle prostřelovat. Bereme mu to život. Dobrý.
nic teďka nedělá, dobrý, výborně, to jsme potřebovali. Opravíme motor a zničený tank. Výborně. Takže máme KV-220 za sebou, jednu artinu jsme sejmuli už předtím. Teďka vyjedeme na to VK-čko. VK-30-01H. Co to tady pomistřili? No, to je ta francouzská artina. To je právě ten tank, o kterém říkám, tak by se mohl trefit. A dobrý, mám zničený pás, mám vlastně nějaké body navíc za to, to je skvělý. Výborně, zničený pás mám rád, máme už 3 zničené tanky, proč ne? Tady se to už bortí rychle, takže soupeříme jednu artinu, jedno AMX-LC, které je tam blízko naší základny, tam je moc tanků. Já zkusím vyjet potom stíhači tanků tady, pokud mě nepředběhne ten lehký. Asi by mohl, protože moc života nemám. S-35CA, to vypadá, bude mít asi hodně slušné dělo. Nebo mě ještě může sejmout Artina. Tak je taky možnost. Zkusím to tady projet, jestli ho spotnu, by mohl být vlastně tamhle. Tady je. A, jedna ráno, OK. A, to bylo možná trochu štěstí. Ale máme 4. zničený tank. Proč ne? Máme 1440 na poškození. Na první bitvu. Proč ne? Odrazili jsme, zase se koukám jednu ránu na 110. Než ta 220 nás dobře prostřelovala. Tam. Ale jo. Zkusím tam vyjet. A, tak nic. Skoro. Skoro, skoro, skoro. To je 1441, poškození 533 asistence, což byly většinou ty pásy, tuším. A se podíváme teďka na celkové statistiky, jestli nemáme nějaké skryté, třeba nějakou skrytou asistenci. Když třeba jsou na to někomu pás. A! První bitva a hned zorný tankista první třídy. Proč ne? Byli jsme nejlepším hráčem podle zkušeností i poškození. No, naproti byla ta KV-220, King of Cups. Dostali jsme 67 000 kreditů, taky bonus sváteční operace 25 000, na to si můžeme zapomenout. A asistence byla opravdu vyšší, mám tady 690, takže jsme asi sundali možná někomu pás, nebo jsme spotli někoho, kde se potom ztratil, ale stejně ho někdo tam potom střelil. To asi říká, zjistím, nezjistím, to je tady toho 100, že jo? Pomoc při zničení T-34S. To si ani nepamatuju. KV-220. 211. Detekci. Jo, tak to vypadá, to KV-2 asi detekci s tím, že se tam potom nebyl. Nebo ne, nevím. Tak to byla první bitva a hned první úrovně. Zorný tankista a nejlepší hráč. Tak toho použiju teda 5násobek. A jdeme teda na druhou bitvu. Hurá! Tak jo, máme tady druhou bitvu, tentokrát proti nám není tolik pětek, neboli tanků páté úrovně, tentokrát máme tady většinou samé šestky, opět 3 artilérie proti nám, nebo s námi. Tentokrát žádné ty prémiové francouzské, takže by to mohlo být snad snažší. No, KV2, tentokrát musím hrát teda určitě více opatrně, jinak mě rozstřílí asi všude. A vidíte, i ta T-78 mi tady předjíždí, je rychlá. Aha, a já se běhu sám. Dobře. Toto bych nejel moc daleko. Raději. A tady nevidím až tam. Co tam je tak? Nedokážu ani ostřelovat. A nic. Ale jo, KV-2 je tady za mnou, M4 a 3E8. Easy 8. To je Panther versus Sherman. Uf. Neříkáš, že chce pomoct. Dobře. Ale bych je nechal najíždět sem, protože když oni sem najedou, tak je můžou střílet i ty TDčka z základny, bych řekl. Takhle uděláme co, takhle tam vyjdem a budou nastřílet jejich TDčka z základny. Kdybych mohl střílet. Cromwell B. Pozničala KV-2. Rychle se schovat za kámen. Tady ten ho střelil, jde vidět, ho naspotoval, teďka vyjíždí. Tím pádem ho tady střílí všechny ty tanky z druhé strany.
případně z jejich základny. To mám skalu. Dobře. Vypadá tam a zároveň do toho chci zaměřovat, to není dobrý. Dole bugy, ten by mohl taky z nás nasvítit, kdybych chtěl. M4A3 už ztratil trochu života. Co bugy, vylezeš? T52 už nám tady trochu umírá. KV2 má očividně nabito, ale se jí musí asi blbě strefat. Hele, Hellcat za skálu určitě. Bugy je schovaný taky dole. Thunderbolt, ajej. Tady mají teda tanky. Můžeme něco střílet? Co ten Thunderbolt? Nepo něm střílet nejde. Když tam vyjdeme, jsou obklíčení, dobře, tak jedem. No, jsou obklíčení. 7-3 už vyhráváme a nic jsme tentokrát neudělali. No, máme jeden průstřel. Tady kolem něho mi teda bude blbě projíždět. Jedeš? Neboj se tom terečku toho. Dám aspoň odmacky zaměřování tady na tu VKčko. Neboli toho stromového šťastkové pantera. VK3002 MAN. A jedeme kupředu. Co nám zbývá? KV2, natižácké, T50, to je ničená, Arl V32, to bude asi na základně. A mají ještě dvě artilérie živé. A jak to vytěžit? Můžeme slepovat, co nemůžeme, protože stejně nic nevidíme v renderu, že bychom šli hodně na slepo. Což se asi neoplatí. A zkusíme aspoň všechny předběhnout. Ani řídit nový. Mám vůbec řidičák? Asi nemám řidičák. No a role už je sytí, že už je zničený. KV2 se ještě může nějakou chvilku možná bránit. A tady to zkusím projet zezadu. Potřeboval jsem nějaký spot, 415 poškození, to je hodně chabý výsledek, abych se přiznal ode mě. Teďka tady budou artilérie, budou asi někde schované, aby nemohl po ní zase střílet. Ne? Tak to nechtějí usnadnit. Dá se projet zezadu? Hele, tady něco je. Takže první artilérie a druhá je tam jde dole. A se koukám, že jsem si nedoplnil nějaké moduly. Nabije. Jo, já vidíme velitele, střelce i řidiče mám poškozený. Jo. Jsou zraní. Aj, ale vítězství, i když jsem nenastřelil ani tolik poškození, kolik mám sám životních bodů. Což už. Tady jdeme do garáže. Opouštění bitvy. A pojďme. Vítězství je samozřejmě mnohem chapčí. Dostali jsme ale 25. Jo, za prémiovou misi jsme dostali 25 těchto žetonů, bonů. Na zkušenosti jsme byli raz, dva, tři, čtyři, pět, sedmý od konce. Na poškození čtvrtí zepředu, tato naše čito a ten AMX 12 Tunka to obzrali téměř všechno. Stejně jako stromová francouzská artilérie. Žádný spod nemáme, 6 průstřelů. A 37 000 jsme dostali tady kreditu čistého plus 4 000 do rezervy. Tak to jste asi, co byste mohli očekávat od Britain Panthera, kterou jste možná dostali loni na Tank Rewards. Když tak mi napište, co byste chtěli vidět za video někdy příště. A zase někdy. Ahoj!